Simono, asi těžko se dalo něco očekávat od tohohle zápasu. Jaký dojem na vás udělal ten chomutovský basketbal? Tak bylo to hlavně hodně fyzicky náročný, to jsme byli unavený ze středečního zápasu. Ale bylo to pro dobrou věc a myslím si, že jsme si to udělali asi všichni. A co říct k té chomutovské hře? Dejme tomu, pro vás určitě velká neznámá před tím zápasem. Tak jak jste se s ní dokázali popasovat? Tak, ne, jsou nováčci a hráli, myslím si, že jako dobře a mají tam i zkušený hráčky a ty je podrželi taky. A taky dvě bývalé hráčky USK. Jak byste se dívala na tenhle souboj s Žílovou a s... Jak byste se dívala na souboj s bývalými hráčkami z USK? Já jsem do USK přišel teďka, takže já nevím, to nemůžu posoudit. Dobře. Obecně do dalších zápasů, ten zápas vás asi tolik neotestoval, máte za sebou i zápas se Žabinami, tak prozatím v této sezóně to vypadá suverénně, jaký z toho máte pocit z té hry? No, máme ještě co dohánět, hlavně k přehrání, a ještě nám přijdou dvě hráčky nový, takže musíme zapracovat na tom taky. Takže nejste úplně spokojená, co tomu chybí podle vás? Asi kondice, jsme dost unavený jako v zápasech a to. Je to docela pomalý, dneska to bylo hlavně hodně. Dobrý, děkuji za vaše slova, díky.